Každý měsíc povídáme osobnosti fotbalové zbrojovky Brno a posledním hostem letošního roku je bývalý hráč a současný trenér přípravek Mario Holek. Mario, vítej, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. My se scházíme 23. prosince, den před Štědrým dnem, tak nevyrušili jsme tě od vánočních příprav, od nakupování dárků třeba? Tak co se týče dárků, tak ty už mám pořešené nějakým způsobem, takže kdyby to nešlo, tak bych tady asi nebyl, takže nevyrušili. Tak jsme rádi. Já rovnou navážu na ten úvod, protože jsem tě představila jako trenéra přípravek, tak jak dlouho už vlastně? Jak dlouho? Už to budou možná nějaký 2-3 roky, nevím přesně. Že už mě to s těma dětma jako celkem splývá, protože jsem začínal už nějakým způsobem trénovat, když jsem byl v Praze, kdy vlastně ten starší syn Mário tam začal hrát fotbal. Pak jsme se přestěhovali do Brna a dal jsem mu samozřejmě logicky do zbrojovky, protože kam jinam, že? V Brně. Ne, to samozřejmě beru trošku s humorem, ale dal jsem mu do zbrojovky a říkal jsem si, že než tam být opřený v Oklender, takže jako třeba těm trenérům pomůžu. No. Takže jsem se do toho nějakým způsobem angažoval, pak jsem se do toho začlenil, no, a vzniklo z toho to, že vlastně teďka ty prcky trénuju. No. Ten hlavní impuls tedy přišel od tebe? Jo, ode mě. Šel jsem sám, nabídl jsem se a tak to nějak celý vzniklo. Hmm. No, hlavní vstupenkou mezi trenéry přípravek je podle mě trpělivost. Tak tu ty máš, nebo souhlasíš s tím, je to tak? Tak myslím si, že jo, no, tak určitě děcka jsou živý, že jo, každý je jiný. Kolik jim je v průměru? Tak teďka jsou to 8-9 let, no. To je podle mě asi to hlavní, no, ta trpělivost a udělat jim takovou atmosféru nějakou, aby je to prostě bavilo a nadchlo a jezdit s nima po těch zápasech, turnajích a prostě, aby je ten sport jako takovej bavil. No. Faninka Romana ze Střelic se ptá, jestli je těžké trénovat vlastního syna. Někteří trenéři se tomu vyhýbali. No, tak ve zbrojovce je hodně trenérů, nebo víc trenérů, co tam mají vlastně děti. A ono je asi logický, že ti přípravkoví trenéři se do toho úplně nehrnou. Většinou je ten impuls to, že tam mají své dítě. A i co jsem se bavil s těma trenérama, tak to není vždycky úplně jednoduchý, no. Že vlastně, ať člověk chce nebo nechce, tak ten syn to vnímá tak, že tam ten táta je, že tam jakoby pořád někde jako za ním stojí. A kolikrát jako se nám stalo, když já se snažím o toho odprostit, mi přijdu na trénink a jako tam už není táto nebo něco takového, tam je pane trenére, automaticky přepíná, takže mě oslovuje pane trenére, což je taky vtipný. S tím přišel sám. Jo. Takže to je na jednu stranu taky vtipný, na druhou stranu jako si myslím, že ty věci, když mu já něco říkám, takže to nebere tak jako, že od někoho cizího, ale bere to jako si možná trošku víc osobně. Si tady v tom je to asi to nejsložitější, no, že kolikrát jako třeba pak jedeme z tréninku a je smutný a že jsem mu něco řekl, že se to bere jako osobně a přitom říkám, že se mu snažím jako jenom pomoct a nic víc, aby v tom nehledal, no, ale prostě jsou to děti a každý je jiný, někdo je víc paličatý, někdo míň a někdo si nechá poradit a někdo má svou hlavu, no, takže je to, kolikrát je to, jako si říkám, že by bylo vlastně možná lepší, kdybych tam nebyl, no. Máte to třeba tak nastavené, že když se vrátíte z toho tréninku domů, takže za zavřenými dveřmi doma se ten fotbal už neřeší? No, tak většinou jo, většinou to neřešíme. Možná jsou někdy jako chvilky, kdy mu jako řeknu, ale ne jako ohledně fotbalu, ale spíš jakoby té pozornosti a toho vnímání jako na tom tréninku, že kolikrát má ty děti mají sklony prostě k tomu dělat kraviny, nedávat pozor a pak je to samozřejmě brzdí, když chápu, že jsou to malí děti. Tak jenom jakoby, co se týče té disciplíny, tak mu jako něco vytknu, ale co se týče fotbalovosti nebo to, tak to jako neřešíme. Mm-hmm. Pavel z Rosic se ptá, jestli máš nějaký další cíl, třeba posun výš jako trenér? No, tak zatím mě baví tady ty přípravky, protože tam mám samozřejmě děti. A mladší ten teďka vlastně v U7 zase, takže ten je do toho taky hodně zapálený. Takže asi teďka nějakou dobu bych se chtěl motat kolem nich a časem se uvidí. No. Udělal jsem si Bčkovou licenci a chtěl bych v tom pokračovat dál. A říkám, teďka mě to baví s těma přípravkama, s těma dětma, tam je vidět jako ten
progres, co oni dělají a jak se každým půl rokem, rokem jako zlepšují a to mě jako na tom baví. Asi i ta nefalšovaná radost z toho fotbalu. To je pravda. Je to tak, no. Že to prožívají. Není to, nechci říct zkažený, ale je to takový to spontánní a že je to prostě baví a jsou tam vidět ty emoce, no, že se brečí a pak se raduje a je to hezký na tom. Jak se těší na zimní přípravu třeba? Děti, jak se těší na zimní přípravu, no, tak budeme běhat ve sněhu hodně asi, nějaký kilometry. Tak ne, tak... Oni mají hodně energie zase. Mají hodně energie, přesně to tak. To ocení asi rodiče potom, že jim vrátíte děti, které si jdou lehnout možná. Tak kolikrát by to asi chtělo ty tréninky delší a náročnější, protože jsou to nezmaři, no. Jako, někteří se nedají vybít v podstatě, že přijdou z tréninku a rodiče říkají, co jsme nic nedělali, oni pořád jako lítají a přijdou domů a hrajou fotbal dál a furt kopou a to, tak... Tam jsou to děti, no, tak prostě dělej to, co je baví, a když je to baví, tak to budu dělat pořád, ale co se týče té zimní přípravy, tak asi to není jak v mužském fotbale, že by mělo být nějaké honění kondice a testy a podobně, takže ti hráči se na to úplně tady na to období netěší, ale v těch přípravkách prostě tam není rozdíl. Nějaká příprava nebo nepříprava, tam v podstatě by se mohlo trénovat pořád. Mm. A když se ještě vrátíme k té otázce na nějaký trenérský posun, ty sám sebe dokážeš si v budoucnu představit, že bys vedl A-tým? Tak takhle jsem nad tím nepřemýšlel nikdy. Samozřejmě ten dospělejší fotbal mám k němu asi blíž, tím, že jsem tím prošel nějakým způsobem. A jsou to zase jako úplně jiné věci a jiné trénování než tady těch přípravek a těch mládežnických týmů. No. Takže říkám, teďka se soustředím tady na to a co bude, nebo jak se to bude vyvíjet a posouvat dál, tak to ukáže čas až. Fanoušek Ruda se ptá, jestli ještě někde hraješ. No, ještě hraju první A třídu v Rajhradicích. Mm-hmm. A? Jak to jde? Tak... Tam je to specifický v tom takový, že jsme rádi, že se jdeme na trénink. V nějakém počtu by se mohli trénovat, to stejný plus minus na zápasy, že teďka jsme nabrali nějaký hráče. A musím říct, že mě to baví, máme tam dobrý tým, takový hodně fotbalový a myslím, že se nám mají docela daří, takže tady z toho pohledu člověk z toho nevypadne, spotí se a má z toho dobrý pocit. No. Když se vyhrává, tak to baví, že jo? To, což se nám daří, tak je to v pohodě. A když se prohrává, tak aspoň tu kondičku si udržuješ. To je no, aspoň něco, no. Je to potřeba. Chybí ti vrcholový fotbal? Tak já, když jsem skončil, vlastně to už je nějakých 4 nebo 5 let, už ani nevím, už je to díl, tak musím říct, že jsem třeba rok, dva vůbec jako fotbal neřešil, nesledoval, vůbec mě to jako nějakým způsobem nezajímalo, tím, jak jsem v tom byl a teďka zase postupně jakoby to začínám sledovat a už mě to jakoby začíná chybět. Že si říkám, že jako třeba bych si ještě zahrál, jo, ale už bych tomu zase musel obětovat nějaký čas a trénink a tady ten drill a právě tady ty zimní přípravy a tady to, což už by se mě asi nechtělo absolvovat. Takže mě to stačí na té úrovni, co hraju teďka a to mě dělá radost. Ale říkáš, že o tom jako možná trochu přemýšlíš, je tam ta varianta, tak já jsem že by se zvrátil? Já jsem měl nějaký zdravotní problémy, které se vyřešily a které mě to vlastně neumožňovalo, nebo kvůli kterým jsem skončil. A teďka v podstatě jsou zdravý, ale říkám, jako, já už tenkrát, když jsem končil, už jsem byl docela takový jako bolavý, že jsem měl pořád s něčím nějaký problémy, že, jak se říká, tělo si řekne stop a přišel nějaký takový signál, že už to bylo fakt stop a tady na té úrovni to stačí asi pro to, aby mě to bavilo a nevypadl z toho úplně. Takže to 100% vylučuješ, ten návrat k velkému fotbalu. Asi jo. Asi jo. Jo, jo, jo. No, ty jsi o tom teď mluvil, že už jsou to 4 roky, co jsi skončil. Fanoušek Roman z Brna se ptá na ty důvody. Ono to mediálně samozřejmě tehdy proběhlo, ale připomeň nám ten důvod. Tak já jsem byl tenkrát, jsem byl vlastně po zranění, jsem chtěl začít zase se dostat do kondice, jak jsem byl v Příbrami asi 2 měsíce a během té doby vlastně mě přišel kondičák, co nás monitoroval na trénincích, že mám jako nějaký tam, že mě skáčou grafy tepové frekvence, tak se přišlo na to v podstatě po nějakých testech a zátěžových EKGčkách a tady tím, že mám nějaký problémy s arytmiem a se srdcem, takže
po domluvě s panem Caplárem, který tam byl, tak jsme se prostě domluvili, že to nemá smysl a tím, že mám děti a rodinu, tak asi nebylo o čem nějak hazardovat se zdravím. Nechtěl jsem to řešit vůbec, že mě doporučovali, že bych mohl jít jako na operaci hned, ale říkal jsem, že jako to byl nějaký signál, že asi to tak má být, že skončím a tak jsem prostě skončil. No. A asi za rok nebo dva na to, tak jsem na tu operaci stejně šel, takže to mám aspoň vyřešený a můžu být v klidu. Ty o tom mluvíš tak, že šlo o zdraví, takže prostě to byla jasná věc, ale přece jenom to muselo být složité, to rozhodování a to loučení s kariérou. A bylo to ve věku, kdy ještě asi si ses nepředstavoval, že půjdeš do toho fotbalového důchodu, tak řešil jsi to jakoby sám v sobě hlavně nebo s rodinou? Jak to probíhalo, to rozhodování? Tak asi v sobě jsem to řešil, no, protože samozřejmě člověk je v tom celý život, v tom, jakoby v tom kolotoči. Tréninky, zápasy, takže na to zvyklej a jako nepředstavoval jsem si to, že bych skončil tak brzo. Ani by mě to ve snu nenapadlo, že bych mohl mít takovýhle nějaký problémy, což jako se to děje, že jo. Tak jsem to bral prostě tak, jak to je, no. Tím, že jsou děti a rodina, tak jsem nad tím jako nějak nešpekuloval. Kdybych byl sám, tak bych říkal, jako dám všechno pro to, abych jako mohl hnedka zase co nejdřív začít hrát, ale vlastně neměl jsem asi úplně tady v tom, nechci říct motivaci, ale ty priority byly trošku jinačí. No. Hrálo třeba v tom rozhodování roli, že ta tvoje kariéra byla úspěšná, že vlastně už jsi třeba neměl moc co dokazovat? Že jsi ohlídl a byl jsi vlastně spokojený za tím, co jsi uzavíral? Tak spokojený, nevím, jestli spokojený. Když člověk pak nad tím přemýšlí jako zpětně, tak si říká, že by to mohlo být lepší, ale Je něco konkrétně, co tě třeba mrzí, že jsi nestihl? Těžko říct teďka jako nad tím nějak špekulovat nebo se ohlížet, ale já jsem zažil asi nejhezčí roky ve Spartě, když se udělal titul a nějaký úspěchy. A vlastně ten vrchol už jsem měl za sebou, takže i z toho pohledu jsem se na to díval, jakože bych teďka tady někde dohrával, tak to rozhodování bylo asi o to jednodušší. No. Jak říkáš, ten nejúspěšnější rok ve Spartě 2014, mistr České ligy poháru i super poháru, to bylo vlastně u posledního titulu Sparty, je to tak? Jo, je to tak, no, bohužel. Co ten váš tým měl? Kde byl ten rozhodující faktor, který vlastně ty další už v těch sezónách vlastně neměli? Těžko říct, no, jako asi ta parta v té kabině nejvíc, no, a ta pohoda, protože tam se udělala taková atmosféra, že v podstatě to šlo, to přišlo, že to šlo samo, no. Ty zápasy se jak šly, tak se prostě vyhrávaly jeden za druhým a nikoho by nenapadlo, že by se mohl nějaký prostě nezvládnout nebo prohrát. I když jsme třeba prohrávali, tak jsme vždycky věděli prostě, že to otočíme, takže a to asi velký díky trenérům, co tam byli, pan Lavička s panem Vílkem a kteří udělali tu atmosféru v té šatně a zkušených hráčů tam bylo spoustu, takže doplněných o šikovný mladý a prostě si to tak sedlo, no, celý. Jste pořád v kontaktu s tou mistrovskou partou? Nějakým způsobem jo, no. Na nějakých těch akcích nebo těch různých charitativních zápasech tak se potkáváme. Ty jsi měl vlastně ve Spartě dvojnásob zodpovědnou roli, krom té na hřišti, že jsi taky byl strážce kasy, je to tak? No, je to tak, no. Převzal jsem prázdnou kasu. Prázdnou kasu zpřevzal. Jo. A sám se za to přihlásil teda? Já nevím, jak k tomu došlo, ani jak se to prostě tak určilo. Dobře. A potom si teda tu kasu odevzdával teda v lepším stavu, než si přebíral. Jo, myslím si, že byla v lepším stavu, no. Zdravím, Mario, je dobře, že ti nejlepší fotbalisté vyrostlí ve Zbrojovce, se do ní vrací. Když jsi odcházel na hostování do Dukly, nebyla šance na návrat do Zbrojovky. Jak jsi snášel poměrně nenávistné projevy některých fandů Zbrojovky při zápase Sparty na Srbské? Měl jsi s tím problém? Přeji hodně zdraví, Evžen z Bystrce. Tak byla šance na návrat do Zbrojovky? Tak já jsem si to vždycky přál, jakože člověk začíná, takže by tam rád skončil. A když jsem šel do Dukly, tak vlastně to se neřešilo, že bych se mohl vrátit, protože jsem nečekal ještě, že by to měl být nějaký konec té kariéry. Takže jsem to neřešil tímto způsobem a tím, že jsme bydleli v Praze, tak se nám nechtělo stěhovat, takže... Ale samozřejmě jsem si přál jednou skončit v té Zbrojovce, bohužel už to nevyšlo krz to zdraví. No.
A jak jsi snášel poměrně nenávistné projevy některých fandů Zbrojovky při zápase Sparty na Srbské? Měl jsi s tím problém? Tak problém jsem s tím neměl, protože člověk se soustředí hlavně na to, co se děje na tom hřišti. Ale samozřejmě jsem si toho všiml. Když třeba tady jsme hráli, tak tamhle byl nějaký transparent pro mě a pro Lukáše Marečka s nějakým pomníčkem. A tak to bylo takový, jako spíš, že to člověka zamrzí, no, že v podstatě jsem tady vyrostl, odehrál jsem tady nějaký zápasy a jako chápu asi ty fanoušky, že ta nenávist vůči té Spartě tak tam nějaká je, ale mělo by to být asi nebo ta nenávist vůči tomu klubu a ne vůči těm hráčům, protože ti hráči jako si nemyslím, že dělají něco špatně nebo že bych se snažil poškodit tady ten klub, ve kterým jsem vyrostl. Takže samozřejmě to zamrzí, ale člověk s tím nic nenadělá. Bereš tak asi to prostě tak, že to, i tohle k tomu fotbalu patří a k těm fanouškům to k tomu, no, patří to k tomu. Jako neberu to tak, že bych někoho zradil, ale prostě člověk si jde vlastní cestou, že jo, a to k tomu fotbalu patří. No. Tak když někdo přestoupí ze Sparty, ze Slávy, tak jako chápu, že to je daleko horší pro ty fanoušky. Ale jo, ta rivalita vůči Spartě tady byla vždycky. No. Brňáci, Pražáci. To už nám nikdo neodpáře. Ty jsi za Zbrojovku v letech 2005 až 2008 odehrál tady 67 zápasů, vstřelil si 4 góly. Když se tady rozhlídneš teď po té zasněžené srbské, jaký třeba moment z té tvé brněnské kariéry tě napadne jako první? Jako první? Tak jednak mě napadne, že ta tribuna tady nebyla, že to teďka vypadá líp. Ale samozřejmě ty zápasy, co jsme hráli právě s tou Spartou Slaví, co byly jako vyhecovaný a co to mělo atmosféru, že přišel plný stadion, tak asi na to člověk vzpomíná v nejlepším. No. A tím, že právě tady ty zápasy se nám většinou podařily nějakým způsobem výsledkově dobře uhrát nebo dokonce vyhrát. Pamatuju si Spartu, že jsme tady porazili 3-2 a Slávy mám dojem taky, takže asi na to člověk vzpomíná nejlíp tady na ty zápasy. No. No, ty jsi ze Zbrojovky potom přestoupil do ukrajinského Dněpropetrovsku. Jak se ti teď sleduje ta situace? No, tak asi jak všem, no, tak není to nic příjemného, dotýká se to samozřejmě všech. A nejvíc těch samozřejmě těch, co tam žijí, že jo. Ale Jsi tam strávil 3 roky, je to tak? 4 dokonce, 4. No. Mm-hmm. Takže něco jsem tam prožil, našel jsem si tam kamarády. S některými jsme v kontaktu, nebo jsme byli a jako ta situace tam není jednoduchá, že pro ně, ale bohužel člověk to nějakým způsobem jako neovlivní a říkám, dotýká se to všech, nejenom těch místních. Ale ty rodiny a ti kluci, co tam třeba hráli nebo něco, tak věřím, nebo určitě to pro ně složitý, protože co jsem se bavil, já nevím, už je to třeba 3 měsíce s jedním bývalým spoluhráčem, tak prostě jak to tam nějakým způsobem vzniklo nebo vypuklo, tak prostě se zbalili a odjeli na západ a čekali, co bude, jestli rodinu pošle pryč a on bude muset zůstat, nebo jak jako vůbec byla taková nejistota. Takže ve finále to dopadlo tak, že teďka rodinu má ve Španělsku a on jako je na Ukrajině a hraje tam fotbal, no, že ta soutěž tam běží dál samozřejmě, i když je to jako nepředstavitelný, co těm hráčům nebo těm lidem se tam musí honit hlavou, tak nevím, ale těžko se mě o tom mluví nebo vžívá do toho, protože jsem tam nebyl, že jo, takže tady v té situaci, takže těžko o tom, jedna věc je, co pouští třeba média do světa, a druhá věc je ta realita, což jako těžko říct. Prý jste v mládí začínal jako útočník, je to pravda? Posílá otázku fanoušek King z Pelhřimova. No, tak je to možný, asi už tam jako moc nepamatuju, ale je to dávno. Je to dávno, ale asi je to možný, protože jsem byl docela rychlej a dával jsem hodně gólů. Byl jsem trošku vyšší, samozřejmě hubenej, kosta kůže a dal dlouhý krok, takže tím jsem měl výhodu oproti těm protihráčům, že jsem protáhl krok a byl jsem rychlejší než oni, takže jsem dával těch gólů hodně. No. A potom, jak se to všechno vyrovnává, že jo, tak jsem potom začal couvat asi zase jako spíš dozadu. No.
Petr Sivančit se ptá, na který reprezentační zápas vzpomínáš nejraději. Ty jich máš na kontě 8. Tak to jich zase tolik není, takže... takže si pamatuješ na všechny. Takže si pamatuju, ale nejhezčí byl pro mě asi ve Skotsku, kde jsem vlastně, to byl jsem první zápas, který jsem začal v základní sestavě. A to jsem byl mladej hodně, nevím, kolik mě bylo. Ale parádní atmosféra, Skotové, dobrý soupeř a už nevím, jak to dopadlo výsledkově, jestli jsme vyhráli nebo remizovali, to je jedno. Ale jako ta atmosféra toho velkého zápasu, že jsem byl mladý, tak jsem z toho byl trošku takový vykulený, tak a ten zápas celkem vyšel, takže jsem si to užil a tady na ten vzpomínám asi nejlíp. No, ty jsi měl debut za Ačko reprezentace v roce 2009 na turnaji v Arabských Emirátech. Spíš možná chci navázat na mistrovství světa v Kataru. Jak jsi sledoval a jak se ti líbilo? Tak sledoval jsem samozřejmě, i když celá ta aféra ohledně toho pořadatelství a všeho, tak byla taková prazvláštní. Člověk z toho měl nějaké obavy a očekávání, že to nebude tak sledovaný, nebo prostě nebude to mít takovou atmosféru, jak člověk je zvyklý v tom létě, když se to hraje. A možná právě proto jí mělo. A možná i proto to mělo, že člověk se měl na co dívat a i z těch prvních zápasů, kdy ti favorité klopítali, a tak si říkal, že to bude, člověk říkal, že to bude taky všelijaký, ale ve finále to bylo krásné mistrovství, který si člověk užil, že? A to finále to byla taková třešnička na dortu. Tipnul by si zvítěze předem Argentinu? Já jsem spíš typoval Francouze a ty Argentince taky jsem tam měl v hlavě a tak to tak nějak jako nakonec vykrystalizovalo, že to tak bylo, no. Mario, moc děkuji za rozhovor. Užij si krásné Vánoce a budeme držet pěsti tobě i přípravkám v příštím roce. Děkuji moc, taky se mějte a všechno nejlepší do nového roku.